Angasti z malé hospůdky mají svůj poklidný život. Když se ale jeden z nich stane obětí z kořápkářů. Přišel jsem o všechno. Sám to samozřejmě nedokážu. Jdeme do toho s tebou. Vezmou spravedlnost do svých rukou. Já jsem ze staré školy. To může bolet, to může skončit v nemocnici. U mě dobrý. V pondělí ve 20 hodin na CS Filmu.